Dobrý večer. Jako každé úterý je tady Týden v ringu. Debata, kde se nebojím ptát na to, co lidi opravdu zajímá. A co někdy může být pro mé hosty i nepříjemné. Dnešek bude o životě za mřížemi a bez mříží. Tak si to užijte. Ondřej Pála, evropský šampion v boxu. Jeho úděl je bojovat. Muž, který se zblízka podívá na osobnosti aktuálního dění a položí jim otázky na tělo. Kdo z nich hodí ručník do ringu? Kdybychom sestavili žebříček 10 nejznámějších Čechů, kteří se museli na svět dívat z vězeňské cely, naši hosté by v něm rozhodně figurovali. Vítám v červeném rohu bývalého středočeského hejtmana, někdejšího ministra zdravotnictví, ex-šéfa lékařské komory a potenciálního vězně, to vše v jedné osobě, Davida Ráta. Dobrý večer. Dobrý den. A v modrém rohu najdeme muže, který je jedním ze symbolů divokých 90. let. Muže, který na konci dubna opustil po 18 letech vězení. Dobrý den, pane Janáku. Dobrý den. A znovu je s námi expert týdne Lukáš Bek. Ahoj, Lukáši. Dobrý večer. Pojďme si teď připomenout naše pravidla. Výkon našich hostů bude hodnocen na konci každého kola, který oznámí gong. Hosté budou získávat plusové body od moderátora Ondřeje Pály a experta časopisu Týden. Stejně jako v boxerském utkání, i u nás si hlídáme rány pod pás. V našem případě nepřístojné útoky na protivníka nebo třeba lhaní. Netolerujeme ani zdržování, tedy vyhýbání se odpovědi. Vítězem se stane ten, kdo získá více plusových bodů. Pánové, několik zahřívacích otázek na zahřátí. Začnu vás, pane Náku. Kolik jste měl nejvíce žen v posteli v jeden okamžik? No, myslím, že dvě, protože spíš byla přesilovka mužů vždycky na jednu u mě, jako v mém případě. A váš rekord za jeden večer? Tak já nevím, to jsem nedělal rekordy, to tak nějak přece přišlo samo sebou. Dobře. Pane Ráte, jaký je váš alkoholový rekord? Kolik zvládnete vypít 7 vína? 7 vína většinou tak jednu. Více určitě ne? To bývaly studentské časy, tak tam člověk to zvládnul víc. Červené, ale bílé? Radši červené. Pánové, oba jste mohli na vazbě ve výkon trestu volit do sněmovny. Koho jste volili a proč, pane Ráte? Tak byť je to už po těch volbách, tak není asi úplně šťastné to nějak říkat, nicméně u mě je to jednoduchá volba. Patřil jsem k sociální demokracii, tak jsem zůstal věrný těmto barvám. Ta samá otázka pro vás, pane Janáku. No, já nevím, je to divný, jako podnikatel, taky jsem volil sociální demokracii. Poslední otázka na zahřátí, pánové. Pane Janáku, co drogy? Máte s nimi zkušenost? Měl jste někdy nějakou drogu? Ne. Nikdy v životě nic? Ne. Hezké tvrzení. Pane Ráte, ta samá otázka pro vás. Přišel jste někdy do styku s drogama? Sám jsem je nikdy neužíval. Ani nevyzkoušel. Viděl jste někdy někoho užívat? No samozřejmě jako lékař, já jsem dělal roky na metabolické jednotce, tam spousta lidí zdrogovaný končila, takže s tím mám poměrně široké zkušenosti. A teď už je na řadě první kolo. Milovník bílé barvy, drahých aut nebo exotických zvířat. Lidé z pražské Libně dodnes vzpomínají, jak Ivan Jonák na počátku 90. let v parku u svého Discolandu venčil medvěda nebo choval krokodýla. V roce 1994 ale jeho rozmařilý život skončil, když byl odsouzen na 18 let vězení za nájemnou vraždu své manželky. Brány věznice opustil letos v dubnu a od té doby se snaží vyrovnat s tím, jak se svět kolem něj za roky v base otočil vzhůru nohama. I David rád okusil, jak chutná vězeňská strava. Populárnímu politikovi, který ve sněmovně s oblibou kázal o korupci, se jeho svět zhroutil 14. května 2012. Tehdy byl zadržen protikorupční policií s krabicí, ve které bylo 7 milionů korun. Podle policie šlo o úplatky. Rád poté strávil 18 měsíců ve vazební věznici a nyní na svobodě čeká na verdikt. Hrozí mu až 12 let na tvrdo. Pojďme na obecný pocit. Jaký to byl pocit vyjít z té věznice? Byl to šok? Bylo to překvapení? Byla to naděje? Popište to, prosím.
Tak oni mi drželi do poslední chvíle na Pankráci v kleci, až úplně nechali vypršet i minuty snad, až do půl čtvrtý. Ale těšil jste se, no měl jste strach, jestli opravdu vyjdete, že se ještě něco může stát? No to si člověk myslí vždycky, že jo. To. A co se vám teda honilo v té hlavě, mě to hrozně zajímalo. No, já nevím, já myslím, že inteligentní člověk prostě dokáže se přizpůsobit jakýkoliv situaci, ne? Dobře. Pane Náku, co teďkonc děláte, co v tuto chvíli, čím se živíte? No, jsem nezaměstnaný. Jste na pracáku? No, jsem na pracáku, no. A z čeho teda žijete? Z něčeho musíte žít? No, přátelé vám dávají peníze, nebo? Nedali mi vůbec nic, co jsem vylez, mi dali 2200 a říkám si, jestli teda takhle se chovají k vězňům jako stát, tak vlastně se nedivím, že se plno z těch lidí vrací zpátky, že? Z čeho platíte nájem? Kolik platíte za nájem? Nájem jsem ještě neplatil, co jsem vylez, to je prostě, tak vyřizuju. A kde bydlíte teda, prosím? No, bydlím ve svém bytě, co bydlím, bude jak živo. No a z čeho ten nájem zaplatíte? Říkáte, že nemáte příjem, z čeho teď zaplatíte? No tak vyřizuju si to sociální, tak snad by mi měli dát nějaký příspěvek. No, tak. Dobře, děkuji. Pane Ráte, jaký jste měl vy pocit, když jste byl propuštěn z vazby? Bylo to osvobozující, bylo to nadšení, nebo naopak strach, co vás čeká? Ani jedno. Víte, já jsem ani nepočítal, že mě pustějí, protože já to říkám pořád, to je z mého pohledu politická kauza a docela jsem se divil, že někdo našel odvahu a tady musím říci klobouk dolů před ústavním soudem a pak před vrchním soudem. Prosím, to už se hájíte, řekněte mi ty vaše pocity. Řekněte mi vaše pocity. Díky těmto institucím, které získaly odvahu, jsem se mohl dostat ven. Takže žádné pocity jsem moc neměl, protože jsem s tím nepočítal. Dobře, jdeme jinam. Co prosím děláte, čím se teď živíte? Já jsem lékař, dělám doktorinu. Normálně v ordinaci. Kolik si vyděláte měsíčně? To je, myslím, taková dost choulostivá otázka. Proč? Já si myslím, že spoustu lidí by to zajímalo. To je sice přeci pravda. Přeci jenom dva roky se byly propírány vaše příjmy, tak teď můžete osvětlit váš příjem měsíčně. Tehdy jsem byl politik a lidé měli právo vědět, kolik beru. Teď jsem soukromá osoba, jsem lékař. Nebudu to říkat. Zbyly vám nějaké úspory z vaší politické kariéry? Tak všechny mé peníze, které jsem vydělal v politice, mě zmrazily. Takže to je na účtu mého obhájce, kam byly deponovány pro případ obhajoby znaleckých posudků. Přesto je soud zmrazil, abych tedy nemohl ani platit obhájce, ani si zajistit znalecké posudky. Pane Jonáku, Sri Lanka, vy jste zmiňoval, ještě když jste byl ve výkonu, že odjedete na Srí Lanku, že byste tam dokázal představit žít. Já se ptám, z jakého důvodu a vůbec, kdo je ta žena, kdo tam vlastní ten hotel, jak jste se s ní seznámil? Popište nám to. Tak tam je luxusní hotel, který vlastní paní Kateřina Přikryvová, no nějak jako jsem jí sympatický, tak jako... Ona vám napsala? Jako my jsme si psali jako často. Když jste byl ve vězení, seznámil jste se s ní ve vězení? No, ve vězení, ano. A ona vám teda psala sáhodlouhé dopisy, byla do vás zamilovaná? Ze Srí Lanky, to si netroufám jako hodnotit. A chystáte se tam? No tak samozřejmě, ale k tomu jsou potřeba peníze, že? A ona vám nezaplatí letenku? Prosím, já jsem jí o to nežádal. Já nikomu neříkám o peníze. Rozumím. Expert chce položit dotaz. Já bych měl dotaz asi na oba pány. Mě by zajímalo, jestli je něco, co se za těmi mřížemi naučili a hodí se jim to teďka na svobodě. Nevím, tam se naučíte, aspoň v té vazbě. Tak já jsem vždycky byl spíš workoholik. A v té vazbě jsem se naučil nedělat nic, což z začátku bylo dost zoufalé, protože trávit dny ničím, to si nedovedete představit, jak dlouho ten den trvá pak. To je určitě ubíjící. Takže jestli to je pozitivum, naučit se žít a nedělat nic, a jestli to bereme jako pozitivní zkušenost, tak to asi. Já to jako pozitivní zkušenost. Děkuji za odpověď, to už nevidím. Stačí. Pane Jonáku, vaše odpověď na dotaz experta? Tak já jako myslím, že tam se naučí člověk hlavně po něčem netoužit a pak vlastně, když po něčem netoužíte, tak jste šťastný. A vlastně naučil jsem se klid a čekat, takže když jsou lidi nervózní a na něco se nemůžou dočkat, tak já v klidu sedím a prostě úplně to takhle jde mimo mě. Dobře. Pane Náku, jak zvládáte moderní technologie dneška? Facebook, internet, aplikace, mobilní telefony. Dělá vám to problém? No, abych řekl pravdu, tak se ze mě stal facebookový maniak, tak
jako prostě vstanu a první jako jsem u Facebooku. Já nevím, já zvládám tyhle, rychle, tyhle věci. A psalo se v médiích, že na Facebooku lovíte lolitky. Je to pravda? To psal pan Novotný, no tak já to nekomentuju. Snažil jste se seznámit přes Facebook? A tak jako to se seznamuju běžně, ale tak prostě tak teďka ze Sarah Jessica Parker jako tak. Pane Náku, moje intimní otázka. Jak jste prožíval svůj první sex po propuštění? Bylo to něco jako poprvé? Bylo to lepší? Bylo to horší? Byl to fofr? Já nevím. Teda... Vy to nepamatujete? Vy jste byl tak oplý, jestli to nepamatujete? Je to tak? Ne. Já nepiju, já si dám maximálně třeba skleničku a pak tak už to je skvělý, tak nám popište ten pocit. Myslím, že spoustu lidí by to zajímalo. 18 let bez sexu a najednou bim, máte tu možnost. No tak byla to přítelkyně, která se mnou předtím žila, tak jako ta zrska se jmenovala Plamínek, jí říkali, že jo. No, jako, ten pocit, byl to poznášející pocit, bylo to něco nového, no, tak, báste se toho? Jako sexu se nebojím. Tak sex je prostě sex, no, tak jako součást života, že jo. To. Děkuji za odpověď. Pane Ráte, ta samá intimní otázka na vás. Jak jste si užil svůj první sex po propuštění z vazby? Těšil jste se na to? Já myslím, že tohle není moc podstatné a hlavně jsou to takové věci, které se týkají jako člověka, jeho okolí. Jsou to otázky, které zajímají, nezajímají, ale to neznamená, že se o to musí takhle vyprávět. Dobře. Slyšeli jsme gong, který nám ukončil první kolo, což znamená, že je čas rozdělit body. Lukáši? Tak já bych dal asi od panu Junákovi, protože mi přišlo, že se vyjadřoval zcela bezprostředně a že na sebe prozradil všechno, na co jste se ptal. Tak já dám body obou, protože v těch odpovědích nevidím rozdíl. Oba odpovídají uvolněně, dle mého názoru pravdivě a mě to baví. Oba dostávají bod. A jdeme do kola druhého. No to, že jsem zavřený, no, to by bylo asi nejhorší, no. Ztráta svobody a nemožnost vidět lidi, který mám rád. A i přesto bych byl pro zpřísnění podmínek ve věznici, i když si dokážu představit, že se to může stát každému, ale tak, když někdo je 910krát trestaný, tak to asi není náhoda, že bys tam dostal omylem. Kdybych skončila ve vězení, nedovedu si to představit, ale odloučení prostě od blízkých, od okolního světa. Ta svoboda, jakože člověk je zavřený a nemůže ven, že jo? Musí být asi pro toho člověka nejhorší. Nejhorší asi jako je to, že člověk ztrácí volnost, nemůže dělat to, co chce dělat a je omezen a pověření k tomu, aby trpěl tou vinou, kterou udělal. Život za mřížemi. Pane Jonáku, 18 let, co vám nejvíc chybělo? Po čem jste prahnul? Jak říkám filozoficky za to, tak mě nechybělo nic. Prostě, když vy jste se přizpůsobil absolutně tomu vnitřku. Když odstraníte tužby a netoužíte po něčem a dokážete se radovat z maličkostí, třeba že si můžete něco přečíst, nad něčem přemýšlet, tak prostě vám nechybí nic. Děkuji za odpověď. Pane Ráte, jak na vás se vazba podepsala? I z mého názoru, je to můj osobní názor, před tou vazbou jste byl energický člověk, nabitý elánem. Teď mi tak nepřijdete. Tak určitě to z vás vysaje tu energii. Jako já myslím, že jsem se hodně snažil, já jsem takový kreativní člověk, takže rád věci buduju, takže jsem se snažil jako spoustu věcí organizovat a udělat. A tam zjistíte, že vlastně vás pak za to potrestají, tak si řeknete, jako to je naprosto logický. Řeknete co si, fyzická stránka vaše utrpěla? Myslím, že fyzicky spíš jsem šel nahoru, protože tam nemáte moc, jak zaměstnat ten mozek, tak ho se snažíte zaměstnat fyzickou aktivitou, i když... Jako cvičil jste? Cvičil jsem. Jak přesně mi to zajímalo? Tak dokonce jsem si tam vyjednal, že jsem mohl chodit na nějaké ty jednoduché stroje, jako šlapat na rotopedu a tak, takže aspoň v rámci toho a běhat na takovém dvorečku. Sice to připomínalo křečka mého syna, který běhá v kolečku takhle v té kleci furt dokola, tak jsem kolik tam běhal. Denně se strávil cvičení? Třeba 2 hodiny. To je krásná porce. Pane Jonáku, pojďme trošku k jinému tématu. Hygiena ve výkonu trestu. Mě by hrozně zajímalo a myslím si, že i diváky nedokáží si představit
hygienické podmínky. Kolikrát týdně, denně jste se myl, jak jste si čistil zuby, jak jste se holil toaletu? Popište nám to trošku. No, tam je to dost tragický s hygienou, protože věznice se snaží na tom šetřit. Takže vlastně koupání je tam jednou týdně ve Valdicích, předtím bylo dvakrát. To zrušili, takže vlastně se koupete jednou. To je docela nelidské. No, tam se naučíte koupat v umyvadle. Ohřejete si ponorkou prostě. To vám stačilo docela, jste kus chlapa na to, abyste se celý bošpoutnul v umyvadle? To tam třeba, tam plno lidí třeba nechodí na koupelnu, protože vlastně, když někdo si chce vyřídit nějaký účty, tak vlastně může na vycházce nebo ano, na koupelnu. Ano, to jsem připravený jako druhou otázku. Všude ve všech akčních filmech amerických vidíme, že koupelna je taková ta místnost, kde je centrum sváru. Je to opravdu tak? No, já bych řekl, že to je spíš kulturní místnost. Koupelna? Co se tam přesně děje? Ne, že na kulturní místnosti. Je takhle. Že rozumím. Je ta místnost, kde je teda největší. Dobře, tak nám řekněte, co se tam děje. Vypíchněte nějaký ten hlavní problém, který jste byl svědkem. No, tak děje se tam lecos. Jako zajímavý jsou třeba psí zápasy. Tam nejsou psi, ale prostě jsou lidi, kteří dělají psy. To snad ne. Jo, a sází se prostě, oni se rvou, že jo. Vy jste měl svého psa? To ne, ale jako celkem mě tam měli ve oblibě ty králové, takže jako furt abych si vsadil. Jako myslím, a kolik tam lítalo v těch sázkách? To byly sázky o peníze nebo o tabáky, nebo o co se sázelo? Tak tam prostě největší hodnota tabák, že jo. Když někdo chytil kočku, měl kliku, tak Vietnamci za ní dávali 10 tabáků, to byl ranecek. To jsou nám informace. Pan Ráte, vám eventuálně hrozí, že byste se mohl vrátit do kriminálu a jít do výkonu trestu. Slyšel jste, jak to tam probíhá? Nemáte z toho strach? Nemáte z toho obavy? Neděsí vás to? Podívejte, máte vy strach z toho, že jednou určitě zemřete? Prostě já mám strach z zubaře. Rozumíte, člověk přece nežije se strachem, že některé nevyhnutelné nebo velmi pravděpodobné věci se rozumím, stanou. Ale vám se všichni, blíží všichni konec víme, vašeho procesu? Všem se nám blíží konec života tím, jak se narodíme. Už jak jsme se narodili. Odpovězte prostě, mi, máte z toho obavy nebo ne? No, jak vám říkám, nemá cenu mít obavy z věcí, které neovlivníte. Pane Jonáku, byl jste někdy svědkem toho, že byl Bachař podplacen, co tam přinesl, jakým způsobem to pronesl a je to běžná praxe? Tak vy asi nemáte představu, jak to chodí ve Valdicích, té nejhorší věznice, tam jste neustále zavřený vlastně jako ve vazbě s 10 lidma. Takže jako Bachař by žádný nebyl tak blbý, aby tohle dělal před váma, že jo? No ale samozřejmě máte podvědomí, že se tohle dělo. Mě by to zajímalo, to vaše podvědomí. Tak to se spíš dozvíte, když máte důvěru jiných vězňů a zase se o tom nemluví, protože... Vy jste sám řekl, že jste tam měl mobil. Jak se tam asi dostal? Mobil jsem neměl, no taky jsem... Používal jste ho? Používal jsem ho, ale prostě to mají králové, no a jelikož jsem byl ve oblibě, no tak jsem si ho mohl... Vy jste byl král ve Valdicích? Ne, to ne. Kdo tam byl král? No tak tam jich bylo víc, tak Macháček, Murájev, že jo, Míra Komberec, Tempel, ten na Živoťákách, no prostě Mára Sárovský, tam jich... Co se podle vás všechno dalo sehnat ve vězení? Co máte na mysli, tak jako drog je tam prostě široký, až moc. Široký drogy? Jako to je velmi smutný příběh. Ano, tak... Vězení by mělo lidi napravovat, ne je schylovat k drogovým závislostem. Já si myslím, že v tom je záměr, poněvadž vedení věznic velice dobře ví, kdo prostě prodává drogy, kdo... Jak se tam ty drogy dostaly? No ne, tak tyhle feťáci by měly být izolovaný, pro ně by měli udělat zvláštní křídlo nebo to dělat. Vedení věznic ví, říkáte, proč proti tomu něco neudělají? No, protože z toho mají peníze, že jo? To je vážné obvinění. Expert se chtěl zeptat. Já bych na to jenom ještě navázal. Ještě bych se ptal pana Jonáka, jestli třeba nějaký Bachař si na něj zasedl, jestli se dá říct, že třeba si i podepsal na tom, že nebyl propuštěn dřív. Jaké ty vztahy tam jsou, že si Bachař někoho vybere, s kým se jako tak kamarádí, máte možnost mu to říct zatvrdo. Někoho jiného nemá rád. Možná i pana Ráta bych se to, jestli mám takové zkušenosti, že by byl jakoby individuální přístup. Tak pane Jonáku, prosím, první vy odpověste. Tak jako jsou Bachaři jsou lidi,
jako všichni ostatní jsou dobrý a jsou špatný a morální a amorální. A prostě já jsem měl velice špatného vychovatele, ten se jmenoval Jiří Machačka. A ten prostě mi vybíral lidi, protože on jako vychovatel, tak má prostě přístup k osobním materiálům všech těch vězňů a velice dobře ví, kdo je agresivní, kdo prostě je feťák, tak tam dával agresivní feťáky, boxery a ještě je naváděl, aby mě třeba tloukli, okrádali a šikanovali. No, ono se stalo opak, oni prostě pana Machačka... Přáteli se s vámi. No a měli mě rádi a dokonce prostě mi to řekli, co teda vychovatel to, tak to řešili ombudsman, jo. Děkuji za odpověď. Pane Ráte, prosím, jak se chovali Bachaři k vám? Byli na vás zase líbili oškliví? Naopak jste cítil třeba podporu ve vašem případě? Já osobně si nemůžu stěžovat, protože ke mně se 99% zaměstnanců vězeňské služby chovalo velmi dobře, velmi korektně. Dokonce se chodili za mnou radit jako za lékařem se svými zdravotními problémy a některým jsem tam i pomohl. Protože tam je trošku problém, že o zdravotní péče i teda pro ten personál. Takže chodili za mnou pro rady, jak pro nemocné spoluvězně, tak sami pro sebe, případně pro rodinné příslušníky. Takže jste ošetřoval Bachaře, dalo by se říct? Radou a nějakým, jako řekl jsem, co mají dělat. Měl jste za to nějakou výhodu od nich? Neměl, ale jak říkám, chovali se velmi slušně, korektně, povídali si se mnou. Většina z nich byla voličů sociální demokracie. Drtivá většina, si dovolím tvrdit, mě aspoň říkala, že to vidí jako politický proces. A nechápali, pane Ráte, kdo vás... Ještě to dokončím a moc nechápali, co tam dělám. Tak, skvělý, děkuji. Kdo vás navštěvoval nejčastěji ve vězení? Tak všichni blízcí. Pojďte nám je vyjmenovat. De facto bude takové malé poděkování, protože vím, že spoustu lidí je nevydrží navštěvovat a vzdají to. Ne, vlastně všichni z mého okolí mě navštěvovali pravidelně, zvlášť když jezdili do Litoměřic, tak to pro ně bylo ještě... Kolikrát týdně měsíčně jste měl návštěvu? Tam smíte mít návštěvy v podstatě jednou za 14 dnů. Já jsem požádal, že je možné mít výjimku, když máte více příbuzných, víc dětí a tak dále, protože tam smíte mít jenom 4 lidi a já mám, že o starého nemocného otce, 2 děti, 2 rodiny, tak mě povolili, že vždycky jedna část za mnou mohla přijet aspoň jednou týdně. Dobře, děkuji. Čili to bylo my už jsme slyšeli gong, který nám ukončil druhé kolo. Lukáši, budeme znovu hodnotit. Tak já bych tentokrát dal taky bod oběma pánům. Připadá mi, že jsou velice zajímavé ty historky, které říkal pan Jonák a pan Rád. Myslím, že také odpovídal celkem otevřeně. Takže... Já v tuto chvíli dám bod panu Jonákovi, protože se mi moc líbí, jak detailně popsal chod ve věznici, detailně řekl jména, což je u našich hostů celkem překvapení a já si toho vážím. Takže bod panu Jonákovi. Pojďme do kola třetího. Pane Jonáku, vy jste o panu Rátovi prohlásil, že oběť. Proč a jak jste informovaný o této kauze a sledoval jste ji? Tak víte, to jsou určitý schémata. Já si myslím, že každý vidí asi, jak to v tomhle státě vypadá. Prostě jsou potřeba nějaký obětní beránci, na který se to schrne jako to bláto. Myslím si, že i kdyby teda v případě, že teda nedej bože, aby pan Ráta zavřeli, já osobně opravdu mu to nepřeju, tak myslím, že by dělal lékaře, protože tam je katastrofická situace. Takže aspoň s lékařem. Využití. Ne, že jako, jak jste se optali, jestli se bojí, nebo jako jsem si celkem jistý, že by dělal lékaře tam. Děkuju. Asi. Pane Ráte, prosím, vaše reakce na toto hodnocení pana Jonáka? Tak víte, já můžu říct jenom, že jsem rád, že to pan Jonák takhle vidí. Myslím si, že není sám, aspoň co dostávám dopisy nebo na internetu, tak hodně lidí na tom vidí spoustu nestandardních postupů a věcí. Takže já jsem rád, že lidi přemýšlejí. Pane Ráte, prosím, znáte kauzu pana Jonáka a co si myslíte o panu Jonákovi? Zaslechl jste, že v Litoměřicí se o něm bavili, co jste slyšel? Ale celkem dobře vzpomínali někteří zaměstnanci na pana Jonáka, jak tam byl před mnoha lety, nějakou dobu, takže nic negativního. Já vám děkuju. Pane Ráte, pořád platí vaše tvrzení, že se cítíte být nevinný. Naprosto. Dobře. V tom případě to na vás někdo ušel. Já chci vědět, kdo a proč.
Tak když to budu říkat já, tak každý si řekne, že si vymýšlím, ale já od začátku říkám stejnou plejádu jmen. To znamená, myslím si, že významnou roli hrál pan Kubice a jeho tým, významnou roli hrál pan ministr Pospíšil a jeho lidé, třeba paní Bradáčová. Děkuji za výčet jmen. Moje další otázka, nemyslíte si, že v tom mohli sehrát roli manželé Kotovi? Když přeci od nich jste odcházel, od nich jste si bral tu krabici a teď konce, jaké máte vztahy, oni vám ani neřekli, že se budou brát a nepozvali na svatbu. Není to indicie, že třeba to mohlo jít od nich? To si nemyslím. Já si myslím, že to semlelo velmi, že oni prostě jen posloužili té partě policejně prokurátorských mafiánů, navázaných na určité politiky. Děkuju. To je prostě mafie. Pane Janáku, cítíte se stále být nevinný? Tak já bych tu otázku postavil tak, jak má být správně. Nás se snažili zavraždit s manželkou naprosto jednoznačně, prokazatelně stejný lidi. Proto se ptám, řekněte mi, kdo moment. A proč? No tak dneska se tomu říká Berlichův gang, ale je to spíš Prokopův gang. Vlastně já jsem byl dvakrát zproštěn z vraždy svý ženy. Já jsem seděl za údajnou přípravu milence, který žije. Pan Ráte, prosím, teď máte možnost říct si jednu větu, prosím, ne nějak dlouze. Jakou chcete k vaší kauze, k vašemu případu, prosím. Musím říct, že pro mě je to mimořádná zkušenost. Zkušenost s policií, takzvaně s elitní policií, s prokurátory, takzvaně s elitními prokurátory, se soudy. A musím říct, že je to zkušenost velmi tristní. Poslední zkušenost se soudy. Soudce je jednoznačně podjatý. Prosím, od začátku to manipuluje svým směrem. Je se mnou v soudním sporu, osobním soudním sporu, protože mě poškodil. Za to dostali pokutu od úřadu. Tak 5 vteřin, prosím. Pro hospodářskou soutěž. Přesto se všichni tváří, že je všechno v pořádku. Děkuju vám. Pane Janáku, ta stejná možnost pro vás. Řekněte jednu větu souvětí k vašemu případu. Tak já bych řekl, že u nás je chyba celkově v justici, protože ona nezkoumá meritorně, ale jenom procedurálně. To znamená, že tam musí být všechny ty prvky a proto třeba pan doktor vidí, že je napadený a vlastně se brání, ale tam je ta podstata je špatná, celý ty justice. Tam prostě se nic vlastně nezkoumá. Vy si myslíte, že jde o vraždu, že to někdo zkoumal? Vůbec ne, naopak. To nezkoumá vůbec nikdo. Zakážu vám mluvit, zakážu vám se hájit. Děkuju vám za vyjádření, děkuju. A u konce je i třetí kolo. Lukáši, komu patří tvůj bod? Tak já dám bod panu Rátovi za odvahu, že se nebojí vězení. Můj bod patří panu Janákovi, protože jeho příběh mi přijde takovej lidský a myslím si, že se dotýká spoustu lidí. No a jdeme na naší specialitu. A je tu poslední úder. Jakákoliv otázka, kterou si můžou navzájem položit naši hosté. Tak prosím, pane Ráte, otázku panu Janákovi. To je velmi těžké. Velmi těžké. Může být klidně smířlivá, cokoliv. Jednoduché, jak se to dá přežít těch 18 let? A jestli vám to... Pane, jestli si myslíte, že to má nějaký vůbec význam? Těžko se to dá přežít. Sám se tomu divím. To byla jasná, slušná odpověď, to si myslím, že vystihuje vše. Pane Janáku, váš poslední den, poslední otázka panu Rátovi. No, já vlastně nevím, na co bych se ho zeptal, protože já vím, že podle mýho názoru se určitě nedopustil toho, z čeho je obviněný, že to je prostě bouda. Vím, co ho čeká. Vlastně já nevím opravdu, na co bych se ho zeptal. Teda... Perfektní, takže byste vlastně poslední úder, dal jste vyjádření. Poslední úder je za námi. Aby byl náš ring kompletní, i dnes vyhlásím vítěze. Tím se stal pan Janák. A já vám oznamuji, že jste vyhrál kondiční trénink se mnou v opravdovém ringu a já si myslím, že vzhledem k vaší postavě byste docela i potřeboval. Využijete toho? Tak já jsem kdysi, když nebyl asi 17, boxoval za Pragovku, ale jako víte, mě ten kriminál jako docela zdravotně poškodil, tak asi pochybuju, že to bude možné. Dáme si lehký kondiční trénink spolu? Já jsem měl mozkovou mrtvici, pane. Dobře.
Nabídka je, chápu to. Děkuji vám za účast. Pan Ráte, děkuji, že jste přišel. Děkuji. Pane Janáku, děkuji za návštěvu. Já vám taky děkuji. Děkuji i svému kolegovi Lukáši Bekovi. Děkuji, na shledanou. A vám, diváci, už přeji jen příjemný zbytek večera. Doufám, že ve společnosti Televize Barrandov program za to rozhodně stojí. A já se na vás budu těšit zase příští úterý v ringu.